Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 14. dílu z Minecraftu. Minule jsme si dodělali tam vzadu farmu a dneska já jsem chtěl popravdě začít dělat na farmách tamhle pro ty dvě blbiny, pro sugarcane a pro dýně. Ještě nemáme melouny, když takhle tím uvažuji. Tak to později. Tak tady, že bych začal dělat farmy právě na ty zmíněné věci, abych to měl tady v té části a měl to pěkně pohromadě. Akorát jsem si uvědomil, že na to budu potřebovat pistny. A pistny, na ně je potřeba železo. A pokud já dobře vím, tak já pistny nemám udělaný. Nemám žádný v zásobě. To bych měl tady a tady žádný nejsou. Železa mám 7, dole ve sklepě něco málo taky mám, ale to je všechno, v dole nemám nic. Jo, tady mám asi 4, to jsem měl nějaký krumpáč a to neklapne. Tudíž dneska podle popisku videa nebo podle názvu, asi jsem to tam napsal, takže budeme těžit. Ale nepůjeme těžit branchminem, půjeme těžit jinak. Tak já se vezmu tady pár torčí, to uhlí si můžu nechat sebou, no spíš dřevo bych si měl vzít sebou. Vezmeme si asi takhle 16 normálního dřeva na klacky a půjdeme se podívat znovu do té trhliny, kde už jsme byli, ale neprolezli jsme ji celou, tudíž já doufám, že mi bude stačit krumpáč, ten by měl, ten na dlouho, doufám. Počkej, co tady, je to aktualizované, je to krásně zelené. A co tady? No a ještě to tam dorůstá za barákem, tak to ještě necháme. Dobrá, každopádně. Nás čeká cesta tady zase dolů do přirozeného dolu. Tady nevím, jak to potom udělám. Jestli to nějak zadělám nebo to. A tady to železo se mi zrovna líbí. Ono vím, že tady tudy jsme tam lezli, že jo. Tak nějak potom vylezem, to je jedno, já potřebuji to železo. Dobře, moment. Tady já bych nespat na hubu. Dobře, tady když si podkopu tenhle ten blok a ten pod tím, tak spadnu na to železo a potom bych, tak, to spadne dolů, tak a já skočím po vodě zatím. Tak, fajn, máme dvě železa a to je super, protože se podíváme tamhle dozadu, tady jsme to stejně už prolejzali. Já doufám, že i celý, takže by nás měla čekat spíš tamhle ta část. Což je asi ideální, ale tady tudy pak vylezem, to je taky ideální. A let's go. Já se tady jenom prokopu cestičku. Jo, pardon za SMS, já si vypnu zvuky. Tak. Jo, dobrá. Jak se to vypíná, tady se to vypíná a je to vypnutý, tak. Já jsem to nechal schválně zapnutý teda, ono jsem si dal hlavně i jiný vyzvání na SMSku, aby to nebylo tak rušivé, že to je jenom takový cinknutí, takže kdyby náhodou někdy, tak je to moje SMSka. I když já bych si to měl schválně nechat zapnutý kvůli výjezdům. Ale teď na ten telefon bych tak uviděl vibrace, mám furt zapnutý. Tak. Beru. Hlavně železo, to je to hlavní, pro co jsem přišel. Tak, tady dáme torči asi. Když už jsem to tady vykopal, nehodlám to, ale tohle mi uteklo. No není dobrý, já tohle taky, to já chci jako, to jako ne. No, vidím tě tam, jdu za tebou. Necháme tu díru, nebudu tady asi zase zadělávat každou díru, ale mohl bych to tady, když už tak osvětlovat, když už jsem sem vles. Asi aspoň takhle označím svou cestu zpět. Tak, tudy, tady už torče je, fajn. Tady je hodně uhlí zatím neberu, zatím ho mám relativně dost, takže to nepotřebuju. Tak, teď to odkopu, nepotřebuju tady skákat to až tady, ale torči se můžu dát, jednu sem dolů, jednu sem nahoru, jednu sem vejš a jdeme do té tmy. Tak, tady už budou asi i nějaký nepřáteli, tak nějaký železo, no jistě, že tady je. To je ten důvod, proč jsem tady. To je ten důvod. A creeper. Ahoj, pane. Au. A ještě skeleton. Tak, ne. No, fajn. Tady pán asi trošku i hořel, protože stačila jedna rána a to jsem se mistrně vyhnul, i když nějaký ten hit jsem taky schytal, ale to je riziko povolání. Já jsem si nevzal moc jídla. No, to jsem si nevzal, no to snad to bude stačit.
Uvidíme. Ono tady to končí, koukám, takže to jsme toho moc neprolezli. Ledaže, ledaže. No, dej tam někam. No, tak jo. Tak to je úplně platná, tady plat prdná. No, tak jo. Dobrý, takže tady tu máme prolezlou, to jsem čekal, že to bude asi... Že to tady ještě něco bude, že tam bude ještě nějaká jeskyně, že to ještě bude moc prolíst. Takže to se bohužel neděje. V tom případě já nemám alternativní plán. Mám jakoby co dělat, jo, já jsem si našel nějaký věcičky, co můžu dělat, ale tak zkusíme najít nějakou jeskyni někde jinde. Tady na druhé straně bych předpokládal, že nic nebude. Tady jsme jenom pod bažinou, nebo to ani není pod bažinou. Tam je trochu písku, tady je trochu písku taky a je tu voda, fajn, takže tady to nechám. Tak, jdeme do hory. Tam byly jeskyně nějaký, ne? Nebo se podíváme tady nahoru. No, já bych čekal, že spíš tady v horách bude něco důležitýho. Máme tam branch mine, to vím, ale... Kdybychom tam našli nějakou kejvku třeba... Půjdeme jenom tady za kopec. Nebo že bychom se koukli tady dolů. Je tu něco? Nope. Ne, je to jenom divný proud vody a to není úplně to, co by se mi líbilo. Takže, hejbej se, sakra. Takže si to tady připlaveme. Tak, zapadá nám slunko, takže si zafajtím asi. Slyším netopíra. To by znamenalo jeskyni. To by znamenalo jeskyni. No, ale žádnou nevidím. Žádný vstup do jeskyně nevidím. Nahoře nám sněží, to je moc sněží, je tam sníh, to je fajn. Tak co tady? Na této straně něco? A jenom průchod do bažin. Který tady vypadá pěkně, upřímně, nic to můžeme osvítit. Tamhle taky nic, tady dole taky nic. Nevím, že pod vesnicí tam se dalo to. Ale tamhle dole nějaká děura do podzemí. Jdem se tam podívat. Jdem prozkoumat děuru. Tak, tudy jsem přišel. Tudy jsem taky šel. Slepice nepotřebuju, co tady? Ale jo, hele, to je pěkná. Je tam zombík. Kdybychom se tam pustili trošku vody. Čeká, tady nevidím, ale. Pane pavouk, vás tam je, tyjo, není tam spavner. Dobře. Ahoj, pane. Pavouku, hej. Já to tady nemůžu moc odkop... Aha, tady je jíl. A já potřebuji teď míl. Tak, hele, kuci, jo, vy to nemáte schody? Tak tady uděláme schody, ne? Tak, kucí, jak se vede? Je, ty máš hlínu. No jo, chlapci, klídek, jo, hlavně aby na mě neskočil nějaký ze zhora. Tak. Klídeček, klídek, cajk, v pohodě. Všechno bude, neboj. Dobře. Tak, teď za mnou můžeš vylízt, viď? Sakra, sakra, meč. Tak. Hned tu máme hodně železa, to je fajn. Hodně expů, to je taky fajn, já se tady osvítím, protože... Protože proto, prostě. Tak. Tady taky, ať na to vidíme, já si to potom seberu. Nejdřív to prolezu, osvětlím... Osvětlím, vysvětlím. Ty to je docela malý, ale upřímně, já jsem čekal, že to bude větší. Čekal jsem toho to víc, tak dej mi aspoň to uhlí, ať máme tak nějaký expíky z toho, no. Nechtěl jsem ho brát, ale když se tady tak pěkně válí, no, tu druhou už brát nebudu, tu druhou šichtu. Tak, tady bylo železo. Tady. Tak, železo, no. Začíná to být trošku. Trošku to tak nějak funguje, nebo funguje trošku, to je použitelný. Hele, krásně mi to vyšlo na tak. Fajn. Tam bylo taky uhlí, ta uhlí železo, uhlí nechci. Fajn. Ty vado, takže to mi říkáte jenom to, že tady byli uvěznění zombíci. Který si tady prostě dávali lážo plážo sváčů a dva pavouci a to bylo všecko, jo. Dobrý no, tak kolik máme? 40 železa. To ale upřímně není málo, ale není to asi, co bych potřeboval. Já budu potom potřebovat totiž hopry.
A to bude potřeba víc železa. Dobrý, tak jdeme ven. Tady jsme plat prdný. Co je tady? Tady není nic. Takže to mi je taky prd. K prdu. Torče mi vrať. Slepice si tady kdákají nahoře, to je fajné, ale není potřeba. Dobrá. Tady nic. Creeper! Ahoj pane, moment, já nemám štíta. Au. Hezky, takovou šipku. No a je to rázem zatopený. Tady tam asi už nikdo nepůjde. Ten skalík jako pěkně odlít. To jako ne, že ne. Tak jumpíka tady, a je. A je. Zombici ty jsou naštvaný už z principu, protože jsem jim tam povsekal kámoše, takže to asi neklapne. Tady nějak extra dlouho zůstává, počkej, moment, uteču. Po stromech uteču. Tak, tam by to mohlo být železitý. Že jo, pane Creeper, tady pode mnou. Jdu pryč. Tady nic není, ale něco by to bylo. Hezky, děura. Děura i dolů. A tam taky. Fajn. Okej. A tady toho moc není. Upřímně, tady není nic. Teda pokud není něco na stropě. A to jsem si nevšiml. Tak, tady už to vypadá jako nějaká jeskyně. Nějaká slušná, co? Co tady? To jo, tady se začíná větvit, to je, hele, láva. Tak jo, tam ne. Tady stejně než nic, jako co bych potřeboval, není, takže sem nejdu. Tak, kouknem tady doleva. Takže železo, dej mi ho hodně. Tak, to já jsem říkal hodně. Je takhle poskromnu. Dobrá. Zombík. Ahoj pane, železný meč? To je frajer. Au, ty, a dej mi ho aspoň. Dal mi prd. Dobrá, tak mi dejte tady železo. Od toho jsem tady. A pane Creeper. Dobrý, aspoň jsme ustáli ten výbuch. Ten štít se fakt hodí. A ještě drží. Tak a tady už nic nemáme. Ani nahoře na stropě. Ne, vůbec nic. Toto není moc výhodný pro nás, páč tu nic nemáme. Dobrý, tak se podíváme někam jinam. Ještě jsme nebyli tady dole. A. Tady je taky, ty vado, to jsou teda jeskyně, to moc krát děkuju. Tamhle dolů nejdu, ani na tu druhou stranu, to nemá cenu. To nemá smysl, tady něco na mě to syčelo. Dobře, tady jsem nebyl vpravo. A nic tu nevidím, nebo jsem slepej. Jedno, Enderman? Někdo tady. Jasně, světlo už se vyjasnilo, co pak máme tady? Jasně, zavřenou místnost, kde nic není, výborně, velice moc děkuji. To jsem vždycky chtěl, to jsem si vždycky přál, mít tady takovouhle děuru, kde nic není. Já jsem si říkal, jak to bude dneska super caving, a ono to nějak extra nevychází. Tak, aspoň jsme si zafajtili, přežil jsem to všechno, zatím jsem nechcíp. Jo, tady jsme přišli, tak se podíváme teda dolů. Že jo, tady by mě koukal Creeper. Dáme nahoře taky Creeper, tak ho necháme creeperovat. Dobře. Tak. Děláme tady nějaký... Ježiš, to je divný. Dobře, uděláme asi to trošku jinak. Jdeme se skopat dolů. Vidím tam železo. Počkej, to jsem udělal blbě. Bych tady rád vylez totiž. Mě neříkej, že tady to je jenom takováhle děura do nikam. Dobře, je tu železo, fajn, to jako beru, to je pozitivum, ale jako tady nic jiného není. Já jsem, kam jsem to zase vlez? Tam nic není. Tak zase si můžu vyskákat nahoru. Tak jako ve finále, docela slušná výprava. Doskákali jsme si v děurách pro nějaký to železo. Moc to teda upřímně není.
Takhle, jako nemusím si úplně moc stěžovat, protože na to, co bych potřeboval, to by mohlo stačit. Jasně, nezabíj se, to bys mohl. Počkej, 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 já potřebuji vylíst jako člověk, ne jako mrtvola. Tak. Teď na mě skočí creeper ze zhora a to bude sranda. Tak, pavouka tu máme. Jež, čau, čau chlapi! Tak jo. Jdem si zahrát kopec, jo? Jak je to tam krásně osvětlený. Bum. Jo, zombíci nám lítají vzduchem. Jaká to krása, no není to super pohled? Tak, tenhle kopec je můj, já jsem pán kopce, rozumíte mi? Tak, a to je krásný výhled, upřímně. Dáme ty dva creepři, ještě tam třetí. No, jako železa, dobře, něco málo jsme získali, to je fajn. Takže bych mohl možná použít alternativní plán, co jsem chtěl vyrábět. A to bude nebezpečný. Au, ty barchanté. Já jsem si totiž něco našel. A to něco je odsaď hrozně daleko, ale bude tam hodně materiálu. A upřímně, já jsem tam ještě nebyl. Nikdy jsem tam nebyl, na žádný let's play jsem tam nebyl. A ani, jenom jsem viděl videa. Jinak jsem to oblast neví, jako osobně jsem v ní nebyl. Ty varo, hele, ty blbé, víš, že mi tady ničíš prostředí okolo, jako i krásný výhled nahoru a já ho mít nebudu. Je, pán je tuhej. Dobře, tak jsme ho jenom vybrali. Dobrá, tak já si myslím, že je dobrý pro zatím. Něco jsme si nabrali, já to dám vypejkat. Na nějakých pár pistnů to bude stačit, a myslím, že bohatě na to, co potřebuju. Ale jak říkám, na ty... Dobře, tohle už nepotřebuju. Na ty... hopry to stačit nebude. Protože budu potřebovat aspoň 8, 16 a pokud najdeme melouny, tak aspoň 24. Takže to mi nebude stačit, já jsem říkal, že ho vypeču, že jo. Dobře, tam narvem všechno. I když... Bude bohatě stačit. Tak, děláme si torče. Aspoň stak a půl. Stak a půl. Dobře, tak tady doděláme stak. Přesně. Tak, to bude stačit. Tohle si dáme sem. Tohle si dáme sem. Tak, věci z těch ze zvířat. Tohle sem, sem. Sem, sem. Kam dávám maso? Sem. Vajíčka dávám kam? Nikam, tak je dám sem. Tak, šutry. Tu nemám. To mám tady. Hlínu tady. Tak, a co já budu potřebovat? Já budu potřebovat hodně koblu. Což tady nemám. A budu potřebovat obsidian. Toho bych měl mít hodně. Ale já ho nemám tady, že jo? Já jsem si ho nechal dole. Fajn, tak si pro něj skočíme. Já si dám teda ještě maso. Aspoň takhle. Tak. Souřadnice mám napsaný. Půjdem tam nedrem zase. Nesmím si vzít zapalovat sebou. To by nebylo asi fajn, kdybych to zapomněl. Já si vytáhnu ten papír, kde to mám napsaný. Tak. To bude srandy kopec teda, bude to daleko, to vím. Tak, potřebuju 10 obsidiánů. Tak, to by bylo. To je všechno, co tady potřebuju, nebo se, asi si vezmu ještě nějaký kobl do zásoby. Sichr je sichr. O, uvidíte, proč si ho beru tolik. Ještě jsem tam nebyl, ani za kamerou, jenom vím, kudy ta cesta povede. Budu se potřebovat v Nedru dostat na souřadnice 155 a minus 884. Chápete, co to znamená? 884. To znamená strašně moc. Tak, když už to tady vidím. Když jsem už byl tam dole, tak jsem si mohl skočit pro nějaký slime boli, že jo? Podívat se, jestli rostou. Píp, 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 píp. Všechno padá do vody. No to je teda super. Dobrý. Tak, ještě ten zapalovač, nezapomeň na něj ty trdlo. Tak, gimme, gimme, tady, já měl dva, že jo, no to nevadí. Jdeme do Nedru. Tak, protože já plánuju i pro budoucna udělat nějakou tu tree farmu.
jak jsem už kdysi říkal. A tady to, tomu by se taky hodil nový kabátek v podstatě. Takhle dřevěný to nemusí být furt. Takhle zvenku bych to mohl tady vůbec stavět. Potom tím materiálem, pro který si právě hodlám skočit. A vypadalo by to taky potom úplně jinak. To dřevo může být vevnitř, ale zvenčí by to mělo vypadat nějak elegantně. No a barevně i stejně jako to, co mu to odpovídá, jako to, co roste vevnitř. Možná bych potom mohl udělat to patrový, aby bylo... No to už je takový moc přehnaný, uvidíme, jak to dopadne ve finále. Každopádně jdeme do toho nedru. Já pravděpodobně tuším, že vy už tušíte. To je slovní obrat jako prase. Každopádně jdu do jednoho biomu, kde by mělo být hodně. Ale strašně hodně jednoho materiálu různých barev. Ano, tušíte správně, ale neřeknu to, protože to nemusí tušit všichni. Tak a teď mi teda pověz, milý chlapče, kde máme 155 a kde máme minus 884. 155x, potřebuju jít tudy. Dobře, takže půjdeme, dejme tomu, nejdřív na tu 155, ať to máme jednoduchý. No a těch 800 bloků to bude sranda teda. Tak. Takhle do pět. Počkej, já si dám aspoň ty jedny torče takhle, protože kam jsem to dával po levý. Týdýp, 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 tady to leze rychle aspoň. A ještě, že mám tenhle krumpáč, ale doufám, že nepojde do kopru. Ivaro, to je. Kolik máme FPS, je hodně, ne? 200 pade. Ne, to jsem si měl vzít, ne, počkej, tady vlastně kláva, kýbl k ničemu, že jo. Tady to teče jak voda. No, děkuju za světlo. A neděkuju za to, jo, ještě jsem si tady udělal díru, tyjo, což bylo úplně omylem, ale strhlo to ten proud té lávy. Tak, ještě pár bloků. Týdýp, týdýp, a je to tady. Tady nahoře hoří. 130. 140, už tam budem. 50, 1, 2, 3. Tak, přesně tady. Takže tady dáme torči sem. Měl bych jít do minus, moment, minus 188. A ono to tudy klesá, bezva. Takže to bude sranda. To bude velká sranda, protože, jo, protože přesně tohle. Proto se stalo přesně tohle a tohle to je přesně tak nemilé, jak se to zdá. Tak fajn. Tohle bude teda srandovní. Protože tady vzdechnu. A budu muset udělat minimálně jednu věc. Jakmile uslyším hásta, tak zdrhat. A dávat si bacha, jestli nejdu náhodou do proudu lávy. Ale tam naproti je fortressa, což nevadí. To je naopak dobře. A já si tady udělám rovnou... No tohle je super teda. Tak. Bude to teda asi fuška. Ale já si tady rovnou udělám takhle jako zábradlí. Dobré, super, to jsem úplně chtěl. Takže to sežere hodně koblu asi. Dokud nenajdu nějakou pevnou zem. A aspoň to zabere i dost času, protože aspoň vyplníme dnešní epizodu. Já bych to udělal asi tak, kurník šopa. Že dnešní díl tuhle cestu začnu. Dostaneme se kam se dostaneme. A v příštím díle bych se ozval z toho biomu. Tak, tady už končí cesta. Tak dobře, se shiftem radši pojď. Tak, už nám to sebralo stack koblu, jo. Tak. Tady dáme torči. Tady dáme na začátek torči. Tak, takhle. Pokud je v názvu videa ten název toho biomu, tak se tam dostaneme ještě dneska, ale já si myslím, že to asi neklapne. Takhle, tohleto je super věc, která se pak hodí určitě. To je nespadnete prostě, to je jasný, že jo. Jasný jak ta facka. Ale teoreticky bych měl nejdřív udělat to, že bych tam došel, že jo, aspoň na tu druhou stranu nějakým způsobem. Tak, takhle přede mnou by mělo být volno až do té doby, než tam bude... ta fortress. Bude to sranda teda, no.
Tak pojď. Hlavně opatrně, pozor na ghásty. Ten pohled na tu AU je zase super, to mi připomíná, já nevím, jestli to bylo v první nebo v druhé sérii. Hlavní je, až potom budu přehazovat staky, tak nejdřív si popojít a pustit ten shift, až budu v bezpečí, asi tak takhle. Je tu někde nějaký ghast? Ještě ta zlověstná hudba, jak do toho hraje, no to si děláš srandu. Já mám teď 100 nutkání, nebo takový velký, hodně velký nutkání udělat to, že bych tady teď tu hru vypnul do menu, udělal si zálohu saveu, to znamená, že bych si udělal quick save. Já vím, je to podvod, ale je to takový sichr, že vlastně, kdybych tady spadl do té lávy a chcípnul, tak ve finále se nic moc neděje, ale přišel bych o super krumpáč, ale no nic, no. Tady koukám, že to minem těsně. Dobře. Fajn, tady se dostaneme až do téhle fortressy, ale tam to bude taky nebezpečný, sakra. Do prčic. Já jsem zapomněl na ty parchanty, co tady budou. Víte, který myslím? No samozřejmě, že víte. Takový ty žlutý bastardí. Ta pojď. Už jsou tady. Pojď. Pojď a schovej se rychle. Raz, dva. Mami. Ne, nespavnujte se tam, vy bastardi. Nic takovýho, nic nebude. Ačkej, tady uděláme aspoň rychlej. Ten horní blok, ten by mě mohl zachránit, protože na mě neuvidějí. Tak. Já teď nebudu vypínat tu F3, abych dělal přehmat, protože držím teď dva čudlíky najednou, super. Tak. Furdu za shiftem, sichr je sichr. Tak. Pojď, já tady udělám, aspoň tady. Jo, super, už ho tady slyším ghasta, to není dobrý. Nebo to jsou ty prasata. Dole. Ať je to co je to, je to jedno a je to hnusný. Když to nebude to velký bílý, tak mi to nevadí, ale... Jo, super. Dobrý, ta torč oznamuje konec taku. Vezvá. Je tam, tamhle bastard. Nech mě bejt. Ne. Hajzle. To je blbej nápad, kam jsem se to zase vydal. Tady už si děláme takovou sichrtu, sichrboudu. Bože. Bože můj. Já už jsem tady trošku zašel daleko. Jseš tam, viď? Ale takhle mě nevidíš do ksichtu. A já tobě taky ne, to je super, viď? Tak, a to jsme teprve v nějakých 100 bloků, jo? To nás čeká ještě hafo. Ale zase tady je super to, že vlastně tenhle ten tunel, ježišmarja, on je tady vpravo, že jo, ten bastard. Já tě vidím, ty šmejde, ale ty mě nevidíš. No, možná by bylo bezpečnější. Dělat rovnou tohle, ne? Vím, sežere to dost materiálu, ale já budu rovnou bezpečí. Já se potřebuji dostat, ježišmarja, mám před sebou zrovna proud lávy. Boha jeho! A všech ostatních. Týdip, tarap, tap, sakra, bože můj. Tak tady si dáme torču. No to bude bomba, to bude žrádlo. Hlavně nestřílej ty hňupe. Jo, rozumíš? Don't shoot. I'm not armed. Teda kecám, nejsem ozbrojený, ale momentálně něčím jiným. Fajn. Super, došel stack. Moment, proč tady mám tuhle hovadinu? Tady můžu mít 3 staky. Tak, hele, sichr je sichr. Bezpečnost nade vše. Dej mi tu torči, nebo spadni, to je jedno. Co? Něco jsem zaslech. Dobrý. Každopádně tady, jak jsem chtěl říct, možná jsem to nedořekl, tak tady se potom bude dát suprové farmy ten nether brick. Ty nether bricky prostě.
Dojdu si sem, tady si prostě... Co? Je tam černý kostlivec? Jak tam na ně čumí parchant. Tak, on tam kouká, je tam na stráži. Nejradši by mi tady to, on nemá luk naštěstí, není to lučišník a to je moc velký a blbej. Ale ten by mě nejradši rozsekal, kdyby mohl. Tak, a tady musíme dávat bacha. Páč, tady bude ta léve. Tak. Fajn, já si musím hlídat, kolik bloků ještě. Výborně. Jo, nevidím, moc toho nevidím. I když tady je všude lávy tři. Ale já se vyhnu, no to je fajn. Ale už tam byl Blaze. Nechoď sem, ty bastarde. Nemáš tady co dělat. Já vím, že jsem teda, jako spíš já tady nemám co dělat, ofiko, ale... Tyjo, ten lak se mi nelíbil, co jsem tady teďko měl. Hlavně žádnej mezerník, nic takovýho. Nekoukám na tebe, ty nekoukáš na mě, rozumíš? Takhle to funguje. Když tě nevidím, tak nevidíš ty mě. Že jo? Hejzle. Slyším bohinky u sebe. Nechoď sem, ty bastardé. Já nejsem papů. Ty seš hošklivej strejda. Ale my se mu vyhnem. Těsně, ale vyhnem. Tak, abych tady měl udělat takový protiopatřeníčko. Nazdar, nepoteči se. Do prčic! Boha jeho, ne! Vyplav. A je to v hajzlu. Ah, boha. To je parchant, no, co se dá dělat, no. Měl jsem si udělat ten quick save. No, necháme to bejt. Myslím, jako necháme to, jako teď jsem všechno ztratil. Všechno se mi spálilo. Já jsem přišel o levely, komplet o všechno. Takže dobrý, no. Tak bych to viděl asi tak, že si uděláme nový jircajk. Dobře, si to spočtěme. Co jsme tam ztratili? 10 obsidiánů. Naštěstí v pohodě, ten mám. Budu potřeba flint and steel. V pohodě, to bych měl mít. Já nemám flint. Ale mám. Flint and steel, super. Nemám. Tak, železo, bohužel teď použijem na něco jiného. Je mi tohle. Byl to risk, já vím, ale to se stává. Takže máme první smrt. Výborně, děkuji za ty rady. Máme aspoň brnko. Tak, uděláme si aspoň už diamantový meč, a 2-3 krumpáč, se to motiku sekeru. Diamantů je celkem dost, to si zbytek se natěží, no, co se dá dělat. Dobře, klacky, těch můžeme taky, no, dobře, použijeme klacků 3 a více. Tak, uhlí. Tak. Tohle, tak. Tohle uklid. Torče, dobře, berem torče, krumpáč, lopatu, meč, sekeru, enchantovat nemůžu, buď o to přijdu nebo ne, každopádně já se nevzdám, jdeme tam, no já si to asi, ne, savenu to ne, ale počkej, co mám tady dole, no enchanty nemám každopádně, no jasně, to je k ničemu, já si skočím pro, moment, pro další materiál, protože veškerý mi tam schořel. A já se prostě nevzdám. Já až tam budu, zase na tom kousku, na tom mostku, který jsem si vyrobil. No tak já se vám zase přihlásím, jenom koukám, že jsem tady vybral strašně materiálu. No, hodně materiálu jsem tam nechal. A zase toliko toho, to bude dead side, tyhle, tady máme koblu. Dobrý, tak zatím. Tak jsem zase tady, no. Jsem tady v týmí zašívárně, tady jsem si aspoň dodělal tunel, teďkon jsem ho dodělal. A budeme pokračovat, no, já se nevzdám, nevím, tak nějaká blbá jedna smrt nezabije. To je super myšlenka, když to tak vezmu. Dobře, tady jsme to podělali, tady to zavřem úplně.
Dobře, tam ten blbej Blaze, tak ho zavřem. Kurník šopa. Hele, ne, bylo tam dělat něco? Asi těžko, no. Vůbec nic, to by to muselo volítnout až tamhle. Prostě jsme tam zemřeli a prostě se s tím nedá nic dělat. Nebudem brečet nad rozlitým mlíkem. Momentálně rozlitou lávou teda, ale... Naprčit, sakra boha jeho. A můj taky. Bych to udělal asi takhle. Takhle, tam to nechám, ať tam máme nějaký světlo. A na ten konec. Tak, tady se můžu už hejbat. Jo, jinak samozřejmě, ten obsidian jsem si vzal, když jsem to vypnul, to nahrávání. Dobrý, klídek, máme všechno. Nějaký maso, jídlo jsem si vzal taky. Tady by ideální by bylo sejít už na povrch. A jít rovně. Tam ty kostlivci nahoře, ty se mi tam smějou, ty bastardi, já to vím. Parchanti. Co se dá dělat, teďkon už nic, no ale... No, tak jako dřív nebo později jsme museli už umřít. Já nevím, teďkon jsme umřeli už v nějakým jiným díle, asi jo. Jo, určitě. Jeden smrt tam určitě už byla. Když jsme hledali, nevím, bajom, koně. Tak. Tady máme bezpečný most. Tady se skočím. Tak. Tady si ještě uděláme toto. Jistě. Ještě bychom měli mít dost. Tady uděláme takovou střížku. No tak. Takhle. Ne, ty blbe. Zrovna, když tam chci jednou dát torč. Tak. Fajn. OK. Tak jo, 188. Tak. Tady za to nechci slyšet žádný ty. Nechci slyšet, že tady někoho kopíruju, jo? Že dělám tady ten cobblestone a tu blbou torč na tom. Protože to tak dělá každý, protože ten cobblestone prostě a jednoduše je v tom nedru vidět. Tak. Tak, 188 už by mohlo být na dosah. Tak. Další fortresa, nebo ta samá? To dáme tady. Takhle. Pěkně. Tak. Tak, tady to projdeme tudy. Tady máme zase lávu, super. Tak to uděláme jednoduše. Takhle. Tady máme tyhle ty dva. Tady bych to mohl zahnout asi k tomu, to by bude bezpečnější. Ušetřím za první materiál. Za druhý. To bude bezpečnější prostě a jednoduše. Držet se u zdi. Tak. Tady by na mě nic nemělo dosáhnout. Doufám. Tam byly glowstony, to je sice pěkný, ale to není potřeba momentálně. No, super, díky. Tak a tady budeme kopat, aspoň zase budeme do díry, tyjo, to bude bezva, to bude bezpečný aspoň. Tak. Sice nemám teďkon ten ultra rychlej klumpáč, ale to nevadí, no. Co se dá dělat? Přežiju to.
Tak, super. Díra, kterou jsem vyrobil, mezva, nevadí. Tak, a musíme ještě... Tyjo, to je ještě dálka. Ale jako co jsem koukal, tak jsme měli natočit něco málo přes půl hoďky, takže čas ještě bude. Počkej takhle. A ještě tímhle tím to je taky rychle, ale ne úplně tak, jak bych si přál, to se nedá nic dělat. To už jsem párkrát říkal, to se nedá nic dělat, co? Se s tím začínám opakovat, že teď to není dobrý, musím změnit téma nebo slovo. Tak, kdyby zatím, ale jsme v půlce, no skoro v půlce, až budeme 420, tak budeme v půlce. Ne, prdlej, 442 až budeme, tak budeme v půlce. Fajn. Bože, proč? Za co já? Za co, proč já? Tak jo. Co tady kvičíš, ty prase? Máš pěkný meč, tak si ho nech, jo. Už zase, ty varo. Ta temná hudba, já tady zase vzdechnu. Já tady umřu na smrt zase. Nevím, proč to neobejdu. Ne, protože by to bylo moc jednoduchý, že jo. Tak, třeba torči. Ne, ale po každý. Říkám, ne, po každý. Tak, hlavně se nenechat zase trefit nějakým hňupem. A doufám, že za tu cestu to bude stát, tohleto. Já vím, co udělám, já to nedám do názvu, ten název toho biomu. Já vím, že každému to je úplně jasný, kam jdu, ale... Ale... Kdo si to nevyspojloval, nechci tu torči, kdo si to nevyspojloval, tak možná bude překvapen. Hele, ta torč padla sem, aspoň tak to je taky dobrý. Tak, no výborně. Nejlepší si zavřít unikovou cestu, že ano? Tak. Tohle se vyplatí dělat rovnou ten tunel. Bezpečnost především. Safety first. Tak, pojďte, kluci, dávaj. No ještě, zase si to zablokuj. Jo. Já to chci mít fakt hardcore, tak nějak koukám. Tak, tenhle ten blok by se ještě mohl hodit, tak já si ho vezmu. Já vím, že dneska to je strašně záživný, co? A tak, teďko máte všechny napjatý nervy, jestli zase spadnu. No, super, ta torč se vrátila. Ještě kouda. Vem zase v nějaký díře. Tady to je sama... chtěl jsem říct voda, ale to je blbost. To je sama láva tady. Tak, tady... Ještě kouda, nemůžu spadnout nikam jinam než na pevnou zem. Sice ošklivou, a to je jedno. I když ta... Ty šutry vlevo, ty lávový, ty jsou taky bomba. Ty by asi boleli. I když s tím brněním. Tak. Tak, fajn. Dáme si stříčku odsaď teďkom, protože budu v bezpečí. Je to vypadá zajímavě, ale jako na druhou stranu. Tak, tohle pak můžu v budoucnu použít, že tady natáhnu koleje a budu se tady dopravovat vozíkem. Udělám si z toho nedrmetro, takový jednoduchý prostě je. Jasně, super, zase si zablokuj cestu, ty hňupe. Já nemám torče, aha. No, tak je tam necháme. Teď už tady osvětlený, to je v pohodě. Tap, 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 tarap, tap, tarap, tap. Už tam budem. A už jsme tady, koukám. To bylo psycho. Dobrý, teď ty torče můžeme vrátit, protože budeme kopat. Ty varo, ještě 500 bloků, 500 bloků, to by byla ještě štreka. Ještě nějakých 300 bloků. No teďkon 400, přesně ještě. Tyhle ty... Kvarci mi tady akorát budou zdržovat cestu.
Tak, teďko máme teda aspoň zaručený bezpečný návrat domů. Když to tak vezmu. Protože jedna část je tam nekrytá, ale tam aspoň nemáme kam spadnout, protože to je na zemi. Ale potom už mám všechno krytý, takže už se dostanu k portálu bezpečně. Což je fajn. Ale tady to fakt lze rychle docela. Už máme, no, rychle, když jsme měli 480, no tak až třeba by to nelezlo rychle, že ano. Dobře, to znamená, že bychom ještě nějakých 300 bloků. Je strašná štreka, když to musím kopat před sebou, no co se dá. Už jsem to asi chtěl říct, nerozek jsem to, ale... Tak. Tak. Jo, jinak jsem rád za zaklínače. Zatím jsem viděl reference na dva díly. První, druhý. Oba dva díly mají přes, nebo minimálně 10 lajků. Což se stane asi dalším kritériem pro trvání sérií, pokud série bude, a mají oba dva. První díl má nějakých 100, necelých 100 zhlídnutí, druhý má něco lehce přes 50. Tak první kritérium pro sérii bude asi to. Takhle, nepočítám do toho Vovko, jakýkoliv, šamanku nebo druida. Nepočítám do toho Minecraft, protože to jsou série, kde mají kolem stovky za týden slídnutí, takže to je úplně v pohodě. A Overwatch, ten celkem taky ještě jde, protože těch 50 a ten týden taky nazbírá. Tak o těch se nebavím, ale bavím se o sériích, jako je třeba momentálně Zaklínač. Tak budu mít dvě kritéria. Buď ta série, buď ten jedno video za týden musí získat minimálně asi 50 zhlídnutí. A nebo těch 10 lajků, abych viděl, že to je, že se to líbí. Jo, že ta série má vlastně vůbec nějakou cenu. Jo, což třeba u Black Hole nebylo. Black Hole měl pár lajků, a nevím, tak řádově 2 až 3 zhlídnutí. Byly teda 4 díly jenom, ale prostě ty zhlídnutí tam nebyly takový. Zase potom ani u toho posledního, u toho čtvrtého dílu to nepřesáhlo ani 30, takže... To je takový indikátor, jestli ta série má nebo nemá šanci. Zase mě překvapil Siriusem 3, co jsem natočil to jedno video s tou vesnicí, s tím modem. Tak ten se vyšvihnul nahoru hodně rychle a má přes 14 lajků. Bo minimálně 14 lajků tam měl. Takže to video jako samotný, tak to prostě úspěch má. Tady jsem trošku, hele. Vidím tě, já tady mám záplatu. Takže jsem si popřemýšlel, že bych toho Siriusema zase nějakým způsobem oživil, buď to těma modama. Což jsem chtěl teda, jo, ale ono mi to tak nějak nechtělo chodit, ty mody. Já jsem chtěl nějaký zkusit. Počkej, já tady půjdu ve stejný vejšce, já tady nakašlu na tvojí vejšku. Já si tady dám svojí, jo. Tak. Takže bych udělal takovou vedlejší sérii, sakra, která by byla úplně mimo, vycházela by úplně náhodně a bylo by to, že bych si nainstaloval nějaký mody do Siriusema. Co jsem zjistil teda, tak je ideální to instalovat postupně, jo? Ne tam narvat, já nevím, třeba 20 modů, z čehož budou třeba 4 kampaně a potom nějaký survival mapy. Ty survival mapy nevadí, ale ty kampaně, tak když jich tam nacpete víc, tak oni se pak nespustí. Což se mně právě stalo, takže musím jakoby vybrat jednu kampaň, nainstalovat si tam. Což je jednoduchý, protože si ji najdete jenom v tom, ve Steam Workshopu, dáte odběr a ona se vám nainstaluje. Takže tak. A musíte to teda spustit jako modovanou verzi. Já tam mám teda danou češtinu, takže mě to bereme jako modovanou verzi automaticky. Ty varo, ještě 100 bloků, podle mě to bude tamhle vzadu, přesně. Zatím. Pod tou fortresu. Co to sakra? No, výborně. Máme tady lávovou stěnu a víte co? Já kašlu na to, abych tady ze sebe dělal pokusního králíka a nechal se zase zabít. To jako ne, hele. Takhle by to jako nešlo. Víte co? Půjdem tady dolů. Máme stejně na férovku, udělám schody. Počkej, teď to teda asi zaděláme takhle. Takhle. Uděláme to bezpečnější radši. Tak jak se říká, sichr je sichr. Tak, tady to bude asi pálit. To nevadí, já to přežiju. Tak, tady dáme torči. Pojď sem. Tady dáme torči.
Tak, teď to přelezem tudy. No tak tady to odkopu teda. Oh, chtěl, škoda, že nemám tam rychlej klumpáč, to by bylo hned pryč. Tak, tady máme maják. Tak. Tady to jenom přeběhnu. Jak říkám, nebudu tady riskovat nějaký zohavení se další. Tak. Protože ten... On bude hned tady, že jo, ten portál udělaný někde. Tak, tady u té fortressy. 800 tady bude, tyjo, ta takovým krásným plácku, tyjo. Venku prší nebo co? No, pršelo. Jo, prší tu furt. A jak je to v tom... na samotě u lesa. Chčije a chčije. Tak, ale tady bych mohl udělat nějaký můstek, protože to bude tam na tom ostrůvku. 20 bloků tam potřebuju dostat se. Dobře, tak to by šlo. Dobře, tak to uděláme aspoň takhle, hele. Dobře, tady to teda odkopu, ať to má nějakou fazonu i takhle. No, vypadá to hrozně, co s tím mám sakra dělat. A boha jeho. To je moje nový to. Bůh ví co. Tak, potřebuji se dostat na druhou stranu. Tady ta torče úplně zbytečná, děkuju. Co? Ty bastardi. Je tam. Necháš mě bejt, ty, dobytku. Ne, nic takovýho nebude. A asi udělám boudu kolem toho portálu, protože ty hňupy by mu to tady zničili. Tak, ještě kouda nespadnu do lávy. Tak, 884. Přesně tady pod tím bodem bude. Tak, pojď. Rychle, rychle, rychle. Uděláme tady tu ohradu aspoň. Tady nebudu dělat strop, to nemá cenu. Tak. Jsme tady, pánové, dámy a pánové. Tak, já to tady jumpnu. Dáme tady schody. Tak, úplně takhle pěkně si to tady zaděláme. Děláme. Kompletně. Ať to vypadá. No, takhle ne, hele. Magma cream. Magma cuba. Ale pane, klídek, jo? Tak. Vypadá to hrozně, plejt vám tady materiálem, ale to mi nevadí. Žiju. Tak, ono, uhni, běž pryč, padej. Stojíš mi tady v mý práci. Tak. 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 Tak a on bude ve finále 155, takže bude tady na té straně. Takže bude... Hele, vyšlo to. Tak momentum, jdeme na to. 155 je přesně tam, kde stojím, že jo? Není, tady. Tady. Takhle. Takže ho uděláme tady. 155, 154 třeba. A 80... Počkej, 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 80... 4, takže bude tady. Ale pánové, klídek jo, tady to ne. 84, 155, takže tady, tady. Kolem něj, do kolečka, do kola. Dáme toto. Tak. Děláme temný portál. Z Warcraftu. Tak. A uděláme to takhle komplito. Zaděláme to tady vzadu. No a můžeme se připravit na to, co tam bude. Já vím, že to nezničí tady, ale... Tak nějak pro ten pocit. Aby to prostě vypadalo důležitě, ne?
Tak. Tak, už nepotřebuji to F3 mimochodem. Tak. Tak. Haha, to už jen takový detail. No a možná to ještě tak trošku. Já si tady s tím hraju, přitom to je úplná blbina. Tak uděláme tomu ještě takhle kšilta. Tak, ať je to výrazný úplně všude. Já jsem pako. Dobře. Dobře. A tohle nepotřebuju. Nechte si to. No a je to tady, dámy a pánové. Tady bych mohl teda udělat, když už teda jsem si tady hrál na nějaký zábradlí. Tak takhle, že jo. Teď ta hudba je k tomu úplně epická! Tak jo. Tohle pryč, tohle si... No moc nemáme toho, to nevadí. Dobré, a... Je to tady. Jdem se podívat do nového biomu. Ale nejdřív se na to najím. Tak a buďte připraveni na to, co přijde. Protože já jsem ho viděl jenom na videích. Jdeme tam. Hodina pravdy. Hodina H. Minuta M. Sekunda S. Já to tady. Vidíte ty barvičky? Vidíte to tady kolem? To je klej. To je klej a toto je mesa biom. Tohle je základní. Hardened clay, fajn, ten se dá barvit, tenhle ten hnědej. Tenhle ten už je obarvený, takže super. Máme totiž savanu, koukám ještě k tomu, takže si můžeme narvat stromy, to si... Hezky. Grand Canyon, mamma mia, oh yeah, pane bože, to se bude těžit. Mesa biom, jo, za tu námahu a za tu smrt to stálo, to se dá, jo. OK, boha, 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 jeho, přelezeme si do savany. Kdyby tady nás nic nezabije, to je fajn, já si chci kouknout na druhou stranu. Tady když spadnu, tak seberu věci, to je v pohodě. A nebo je tam voda, trefím se, to je jaký v pohodě. Jo, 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 tady bude to chtít ale ten vláček udělat, no, ty koleje, nějak do budoucna. Protože a jelikož já bych potřeboval více toho převést ke mně domů. Tak jsme tady rovnou i se savanou. Zase savana. Nejseš savana, ty nejseš ten žlutý strom. Ty nejseš savana, ty seš jenom Oakwood a ještě jenom k tomu suchej. Ty bláho, to je fajné, to je tak fajné biom tohle. Hele, co si dělá toho, toho, toho? What the fuck? Opuštěný důl mesa biomu. Počkej, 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 abych našel cestu zpět. Tam a zase zpět, tady už to uvidíme. Tady už to uvidíme. Tady už to uvidíme, tady slezeme dolů. Tak, tady tudy nahoru, no, no, si nějaký klej už vezmeme. Tady už taky slezem dolů. No je, je, hele, ten žlutý písek. Koleje. Vozejk. Já jsem tady s tou úplně udělal, ví to, vytřeštěný. Fajné. Dokonce, jo, výborně. Knockback. Píp, píp, píri, píp, nemám vodu, to už se to bere líp, ale nemám. Super, co je tohle sakra? Ty kousky.
Já si vím, co budeme dělat příští díl, no, jestli nebudeme ještě stavět, tak možná bychom to tady mohli, bo kolik máme, já nevím, kolik máme nahráno teď, upřímně. A momentálně si tady jdu vzít ty koleje aspoň. To je velice fajn toto. Dobře, prohlídneme jen tak zběžně ten důl, protože nemám torče. A on je dělaný z tmavého dřeva. Koukneme hezký. Hezký, ano. Dobře, nejdřív doprava. Základem bludiště, jakýhokoliv. Jo, on to vede ven. Je držet se po jedné stěny furt. Tohle chci, tě chci hodně, koleje se budou hodit, až se bude dělat nether metro. Někdy. Tyjo, takže to je tak super. Je tak super, biom s creeperem teda, no creeper, kde, já nemám štíta. Vlastně, no jo. Musíme udělat štíta. Ahoj pane. Ne. Ne. Ne, ti říkám, nekoukej na mě. Ty taky ne. Pojď, pojď, pojď. Jasně, no shot, no kill. Tak, to jsme přežili, hele. Výborně, výborně. Přináší to své ovoce. Tento díl. Jsem si myslel, že to bude propadák, a ono to není tak hrozný. Tady ten důl je ale hrozný, tady toho moc není. Tak jo. Dobrý, teď už nemám teda storče, jakože. Takže, a nemám ani uhlí. A nemám už ani místo v inventáři pořádný. Ale budu si pak muset udělat nějaký místo na ty důležité věci. A moment, tady to ucpeme. Tak. Já se tady jenom zběžně podívám, jestli tady nenajdu truhlu takhle pod mě. Nenajdu, ale je tady zlato. Zlato, nemáš tady něco, co bych mohl to staknout nebo dát nějakým způsobem? Tohle asi ne, tohle zahodíme. Tak zlato beru, já si vím, že moc toho neuvidíte teďkon. Tak jenom říkám, beru zlato. Koleje. Tady jsme zase venku. Kolik můžu brát ještě kolik? Ještě můžu brát dost kolik. Já tady jenom rychle takhle rychle mrknu. Jestli tu není další truhla. No a vypadá to, že ne. Tady to i končí. Tady tenhle ten... Oh, to je taková ta klasická. A tamhle ještě něco je, ale je tam světlo. To mi dává naději. Jasně, naděje. Umírá poslední, tak moje právě umřela. Jo, to je fajné, to je super biom toto, to je vážně super biom. Jsou tu pavouci. Nebo respektive pavučiny. A torče tu někde svítí. Ale moje nebude asi. Tady jsem nebyl. Tady jsou koleje. Dobrý, takže jsme tady prošpikovali horu. Nic moc teda teďkon. Teďkon se vrátíme, odkud jsem sakra přišel. Odsaď, možná. Dobře, odsaď ne. Odsaď taky ne. Je tu železo. Pavouka slyším. Hlavně na mě neskákej. Já jsem něco řekl. Já nemám... Počkej, ty vado, tohle nechci. Počkej. Tohle. Tak železo by bylo. Dobře, jdu pryč, jdu, už jdu. Hele, našel jsem truhlu. Name tag, fajn. Torče, fajn, takže tady ještě chvilku zůstanem. Železo, fajn. Koleje a uhlí. Dobře, nepotřebuju ty minecarty, stačí. Nepotřebuju žádný, ale to je jedno. Dobře, máme... Máme tady něco, co jsme našli. Máme name tag, takže si budeme moct pojmenovat koně, až nějakého budeme mít. Ale už jsme našli koně vlastně. Dobře, potřebuju další místo. Už
Už mi dochází místo, už nemůžu brát ani moje koleje milovaný. A já jsem se ztratil jakože. Jo, hlavně, že jsem tady mlel něco v obludišti. Neslyšeli jste něco takového? Já doufám, že ne, protože jsem to řekl jen tak náhodou, jen tak pro srandu a ono... To tak asi úplně nebylo, co? Dobrá. Dobrá. Chci domů. Nějak. Někudy. Tak jo, zlata tady! Co to sakra je, zlatý důl? Já chci železo, já chci železnej důl. Tak za to se taky bude hodit, že jo? Samozřejmě, někdy něco na něco. Tak, já se potřebuju dostat asi tak tam, kde jsem vylez. A je, tady bude spavner. A super, poison! Umřu. No je tam spavner, super. Čau kuci, mějte se. Takže můžeme tady udělat XP farmu, až to zase příště najdu, možná, nevím. A že bych do XP farmy chodil takhle daleko, to asi ne. Moment, já chci ven. Hele, železo, to chci. Se vyplatilo se mít. Aspoň pro těch pár kousků, kolik jich máme? 12 zlata, teda zlata, železa. No, aspoň něco. Dobrá, tak teď už bych odsaď vážně rád vypadnul. Stačí se dostat k portálu, domů se dostanu. Snad i bezpečně. Dobře, kudy, já to vezmu tudy. Jasně, tady jsme byli. Tady jsme dostaneme ven. A to možná bude stačit. Není tady něco dole? Jako třeba železo? Ne, houba. Dobře, vezmu pár kolejí. To je jako lákadlo, tyjo. To je jak drobečky. Ty vole. Zlato, dobře. Aspoň nějaký, no, XP budu až potom. Já vím, že prd vidíte, já taky. To je ale plat prdný. Ty varo, kdyby tady bylo... A, ah, je tady. Tolik železa jako zlata bych se vůbec neto... Nezlobil. A on tady fakt je. Sakra, potřebuji jednu torči, aby se byl... No, nepotřebuju. Já nemám dřevo. Já nemám dřevo. Mám dřevo. Mám dokonce i uhlí. A mám dokonce i torče. Já jsem kus hňupa. Dobrý. Ještě to beru. Ještě pár můžu vzít. Tak vezmem to zlato. Koleje. Bába tě poleje. Zlato. Dej to sem. Ne, já to nechtěl kopat ještě hloub, já chtěl jenom, aby ušlo ke mně. Tak, jako já jsem se solidně ztratil. Ale vzhledem, kolik je tady toho materiálu, mi to až tolik nevadí. Co pak máme tady? Tak máme tady železo, to je dobrá zpráva, a ta voda už ne za stolik. Abych se tam nějak dostal a dostal se i ven. Tak. Dobře, tak to uděláme jednoduše, že ano. Tak. Tak, to je fajn. Prej. Tady nic není? Ne, tak tady ani nebudu svítit. Krumpáč jde rychle do háje. Tamhle je torč. To by znamenalo, že tam tady bych mohl jít pryč. Možná. Já jsem si myslel, jak ten důl nakonec bude malej. A on není. Počkej, že by už venku bylo světlo. Jupí! Venku je světlo. Já potřebuji na druhou stranu. Super, pavouci, víme o vás. Nebojte se. Počkej, tudy někudy se šlo ven, ne?
Že jo? Ne, super, to jsem našel spavner zase. To nechci! Víte co? Víte vy co? Já se ztratil zase. Ne, to bude v pohodě, já to vezmu tudy. Prostě a jednoduše to tady... jasně, vylezu. No a jsem venku, jo, kašlu na to. Tamhle uvidíme most, ano, takže fajn. Víme, že pod mostem není troll, ale je tam důl. A já nemůžu dát miniaturu tady odsaď, když nad tím přemýšlím. To by všichni hned věděli, o co jde. To ne je. Dobře, zatím jako žádný materiál se tady brát nebudu, ten klej. Já jsem si chtěl jenom připravit cestu sem. Protože v budoucnu tady budu těžit. Hodně kleje, hodně, až budu mít na to ty enchanty, ale. Nějaký efficiency, unbreaking a takový věcičky, to by se hodilo. Abych to mohl těžit strašně moc rychle. Takže, jo. Já udělám, to bude fajn. Dobrý, takže ode mě to bude asi pro dnešek všechno. Já se s váma rozloučím do domu. Domů do domu, si dojdu sám. A uvidíme se příště a nebo u jiných videí. Takže ode mě je to pro dnešek všechno. Já si nesundám brnko, protože nemám kam. Takže já vám díky za zhlídnutí, čus bus a čágo bágo u příštích videí. Menší vsuvka, já jsem vypnul nahrávání a hele, co tady je za bastarda. No, super, šmejde. Já myslím, že tady by se možná hodila střížka. Pojď sem! Parchant jeden. Tohle ne, hele. Tohle, takhle to nepůjde. Takhle to nepůjde. Tady aspoň ten blbej průchod si musím takhle... Oprčic! Kde seš ty hajzle? Stechni tam na mord. Nech mě bejt. To je fajn, já jsem si fakt zablokoval tu cestu. Bastarde, nech mě bejt. Víš co? Zavíráme. Zavíráme. Jo, nic tady není. Nic nevidíš? Nic tady není. Tak už to letí nebo ne? Do prčic! Parchant. Ještě, že mám toho koblu tolik ještě. Dobrý. Jo, fajn, já jsem to chtěl ukončit v klidu, tenhle bastard mi to nedovolí. Nebo respektive já už jsem to ukončil, a tohle jsem musel prostě, jsem si říkal, to je ještě sranda, a ona to je sranda, třeba bych tady mohl chcípnout ještě, že jo. To už by taková sranda ale nebyla, ale to vám zaručuju. Tak jo. Čistý vzduch? Vypadá to, že jo? Takže jo. Takže díky za zhlédnutí, čus bus a čágo, bagou, příští videí.